večer, dámy a pánové. Než se rozejdeme na přestávku, rád bych poděkoval všem, kteří se podílejí na tom, že sborové studio hudební školy hlavního města Prahy může pracovat naplno i v dnešní nelehké době úsporných opatření a nepříliš růžových výhledů. Zvláštní poděkování, které jsem si nechal na úplný závěr, patří vedení radnice Prahy 3, tedy městské části Prahy 3, v čele se starostkou paní Milenou Kozumlíkovou, která nad dnešním koncertem převzala laskavě záštitu, a poprosí mi tedy o pár slov. No a protože jsme byli nuceni z programu vynechat 3 písničky s klarinetem, neboť nám dnes ráno klarinetistka bohužel onemocněla, zaspívám vám před přestávkou mimo program ještě Proč bychom se netěšili od Bedřicha Smetany. Zpíváme tu písničku rádi a máme na ní krásné vzpomínky. Mimo jiné proto, že jsme její provedení dostali jako milý dárek od jednoho z amerických sborů na festivalu v Kanadě. Přeji vám příjemný zbytek večera a teď již předávám slovo paní starostce. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer všichni přítomní, milá paní zbormistrině, milí zvonečci. Vždycky, když vidím postupně na praktikáblu se střídat děti od těch úplně malých špuntů přes ty větší, 10, 12, 14 leté, až po ty vznosné mladé dámy, tak si říkám, co je to za kouzlo, které drží tento sbor pohromadě. Nejdřív si myslím, že je to samozřejmě talent. Talent těch dětí, které nejdřív musí udělat nějakou zkoušku a potom jsou do sboru přijaty. Pak je to zcela jistě profesionalita. Profesionalita paní zbormistrině, která do určité míry musí být trochu přísná na svoje svěřence, ale když se k vám maličko pootočí během koncertu a vy vidíte ten její úsměv, tak vidíte, že je nejen všechny jednotlivě zná velmi dobře, ale že je má i ráda. A tou třetí ingrediencí, která to kouzlo způsobuje, si myslím, že je radost. Radost z toho, že děti mohou zpívat, že oni cítí tu radost a že tu radost i nám v hledišti předávají. Protože dnes vlastně je závěrečný koncert sezóny 2009-2010, tak co popřát zvonečku do té další a do těch dalších sezón? Hodně inspirace, to určitě. Hodně úspěchů, ale opravdu hlavně tu radost. Ať nám ji dávají v těch dalších letech. Děkuji.